Mějte rozum, Baumane, ti dva jedou s přátelskými úmysly. Sem ani nohou nepáchnou. Moment, jsou pod mojí ochranou. Na to kašlu, odprásnu každého indiána. Tohle si rozmyslíte, jsou to Vinnetu a Vokadech. Snad byste se měl trochu víc ovládat. A dejte to sem. Slíbil jste, že mi přivedete vraha mojí ženy a mého dítěte. Je to ten ďábel? Ne, ale přivezli jsme mrtvého. Je to Ojtka Pete, náčelník Šošonu. Co je mi do něho? Já jsem ho přece nezabil. A nezajímá vás ani, kdo ten zločin spáchal? Kdo zabil indiána, žádný zločin nespáchal. Bolest vám kalí rozum. Vokadech vám poví, proč byl jeho otec zabit. Klidně mluv. Mrtvý náčelník a Vokadech jeho syn viděli vrahy vaší ženy a dítěte. Byli to banditi. Mějte rozum, Baumane, ti dva jedou s přátelskými úmysly. Sem ani nohou nepáchnou. Moment, jsou pod mojí ochranou. Na to kašlu, odprásnu každého indiána. Tohle si rozmyslíte, jsou to Vinnetu a Vokadech. Snad byste se měl trochu víc ovládat. A dejte to sem. Slíbil jste, že mi přivedete vraha mojí ženy a mého dítěte. Je to ten ďábel? Ne, ale přivezli jsme mrtvého. Je to Ojtka Pete, náčelník Šošonu. Co je mi do něho? Já jsem ho přece nezabil. A nezajímá vás ani, kdo ten zločin spáchal? Kdo zabil indiána, žádný zločin nespáchal. Bolest vám kalí rozum. Vokadech vám poví, proč byl jeho otec zabit. Klidně mluv. Mrtvý náčelník a Vokadech jeho syn viděli vrahy vaší ženy a dítěte. Byli to banditi.